Městská část Praha 13 dokončila obnovu Krteňské aleje. Alej se nachází kolem historické cesty od usedlosti Chaby ke kostelu svatého Jana a Pavla v Krtni. Cestu údajně využíval sám Karel IV. jako trasu na hrad Karolštejn. My jsme nechali tu cestu ve spolupráci s nadací komerční banky zrekonstruovat, osázet novými stromy, čili vznikla tady nová alej, zároveň je zde venkovní posilovna, nové mlatové cesty a vysvětlující tabulky, takže je to vlastně po další zeleně v Praze 13, nejenom v té centrální části, ale i v té části, která je trošku vně Prahy 13. Já bych si přál, aby tady lidi našli rekreaci, klid, oddych, místo, kde se odpočívá, kde můžou vzít svoje děti, projít se. Velmi mě těší, že jsme vlastně společně s městskou částí našli společný zájem a kultivujeme tady vlastně naše sousedství. Úvodní etapa prací byla zahájena v roce 2021 výsadbou Dvořadé ale je 20 ovocných stromů a jednoho dubu. Mezi aktéry, kteří se do sázení zapojili, byl i starosta městské části David Vodráška. Za tu dobu, co jsem starosta, jsem nasázel hodně stromů a je příjemné, když pak jdu po Praze 13 a uvědomím si, jo, tenhle strom jsem sázel před 15 lety a on prosperuje a funguje a je to pro budoucí generace, takže určitě je to příjemné. Práce následně pokračovaly letos na jaře a nyní už místo poslouží Pražanům pro relaxaci, sport nebo třeba procházky v přírodě. Celková cena projektu činila 1,65 milionu korun. Dagmar Kopečková, Televize Praha.